než celý zápas začne, tak si pozveme nejprve trenéra Martina a poté všichni hráči. Jsou v prostředí. Jakým jsou v prostředí? Kde je nejrychlejší? Bazen? Je to bazen. Řekněte, co jste v bazéně. Navazujte na sebe. Kopce, jste v kontaktu. Jste jeden velký celek. Jenom. Super, jen. Jsem velká bazénová vlna. Jsem u plavnovší plavky. Jsem bakterie v plavkách. Jsem ta, co nemá plavky. Jsem chlor, který si prohlíží tu, co nemá plavky. Jsem plavčí, který by chtěl zachránit tu, co nemá plavky. Jsem jeho postranní úmysly. Jsem jeho plavky. Tak všichni? Byli jsme všichni? OK. Až písknu, tak se na jednu etapu změníte do úplně jiný pozice. Jo? Bude to rychlý a úderný. Jste ve stejném prostředí, ale o 2 hodiny později. Co jste? Jenom. Jsem tsunami! Jsem bakterie v chloru. Jsem vyděšený chlor tsunami. Co nemá plavky? Jsem dávno zapomenuté úmysly. Jsem plavky na cucky. Jsem plavčí 200 kilometrů dál. Jsem původně plavčíkovi plavkyný nářící, teda nemá plavky. To je všichni. Jo, super. Krátký potlesk, děkujeme. Připravte se na orákulum a já to vysvětlím. Hráč z hráčů se teďka stane orákulum, jo. A orákulum odpoví na vaši otázku. Společně zpívaně odpoví na jednu vaši otázku, jo. Smerdy? Jo, můžem? Jo. Řekněte otázku, oni potom společně odpoví. Co si mám vzít zítra na sebe? Co si mám vzít zítra na sebe? Jo, jo, super, co si mám vzít zítra na sebe? Odpovězte orákulum. Ještě jednu poslední otázku, a to bude konec veřejné rozcvičky, jo? Ještě jednu. Vidíte, že to kdy bude konec světa? A vy už jste byla, mě to rozdělí, to ještě nikdo jiný, dáme prosím ostatním. Co bude k večeři? Co bude k večeři? No. Kdy já jenom dneska přespím. Tak kde přespí a co bude večeře? Nejdřív odpojíte přespí, nebo já nevím, odpojíte a poté řeknete, jo? Věřím vám, jste dobrý, jste skvělý. Oh.
všichni baví. Koukejte tam, Mejcníka! Tak, můžeme.